Ve Fertility Pod Prague klademe důraz na individuální koordinaci léčby a pohodlí pacientek. Pacientce se tedy věnuje nejen lékař samotný, ale po celou dobu terapie má k dispozici svou koordinátorku, na kterou se může obracet se všemi dotazy. Koordinátorka poskytuje pacientkám nejen odbornou pomoc, ale také důležitou psychickou podporu v celém procesu. Objasňuje veškeré nejasnosti a je pacientkám k dispozici osobně, na telefonu i na mailu. Ve Fertility Pod Prague stavíme péči na 3 hodnotách. Individualizovaném přístupu, špičkové kvalitě a maximální transparentnosti. Každý pár má jiný příběh a jinou medicínskou situaci. Nepoužíváme univerzální postupy, ale připravujeme léčbu na míru. Zároveň pracujeme s moderními embryologickými metodami a otevřeně komunikujeme možnosti, limity i očekávané výsledky. Embryologická laboratoř je srdcem IVF léčby. Pracují u nás zkušení embryologové s důrazem na stabilní laboratorní prostředí a precizní kontrolu všech procesů. Využíváme moderní metody výběru spermií a embryí a pracujeme s individuální optimalizací kultivačních podmínek. Detail je v reprodukční medicíně zásadní.